s mikrofonem ne, protože bych vás nepřekřičel, ale protože, jak víte, tak to streamujeme a nahráváme na YouTube, protože mě potkalo spousta lidí a ptali se mě, opravdu přijde Pěchouček? A já jsem říkal, ano, určitě přijde, a oni pak řekli, no jo, ale já nemám čas a podívám se na to na webu. Takže doufám, že to tak udělají a chtěl bych tedy přivítat Michala a chtěl bych mu moc poděkovat, že si v jeho jistě velmi nabitém životě a profesionálním životě udělal čas zajít tady k nám. Čekal jsem sice, že bude víc lidí, ale zase to uděláme takový interaktivnější a jsem rád, že jsi se teda uvolil začít letošní semestr, protože v loňském semestru, což bylo někdy v únoru, tady byl Karel Oblouk z AVG, kde AVG samozřejmě udělala, je dnes na burze, tak udělali veliký krok dopředu a vy jste taková druhá česká firma, před kterou já teda mám ještě větší úctu než před AVG, protože vy jste dokázali to, proč jsme na té vysoké škole, to je ten high-tech, vlastně ztransformovat do situace, kdy Cisco tady vytvořilo laboratoř a zaměstnalo ty chytré inženýry a budeme prodávat know-how a ne jenom montovat, abych to tak jednoduše řekl. Takže vítám i všechny, kteří se na nás dívají dnes přes internet a doufám, že nám zachovají svoji pozornost i do budoucna a ti z vás, kteří vydrží až do konce, tak těm vám řeknu, co vás čeká příště, pokud si to nepřečtete na našich stránkách. Takže Michale, mikrofon máš. Mám ho přemontovaný, děkuju. Děkuju Honzo, děkuju, že jste tady. Já primárně teda chci říct, že jsem poctěn, že by se měl možnost tady sama být a otevřít eClub. Já si vážím eClubu, je to aktivita, která je smysluplná, má velký impact, je to známá věc a já jsem rád, že můžeme aspoň takhle podpořit Honzu a vaše snažení. K tomu, že nás tady je málo, já si myslím, že nás tady je hodně, protože když jsme s Martinem Brhákem měli před asi 4 lety vyzvaný talk v Cisku, jako prostě kluci, co dělají R&D s americkou armádou a dělají network behavior analysis, tak nás tam si představovali a říkali, připravte se, bude to dlužný, bude tam se spousta lidí a to byla místnost tak třetinová a byly tam dva lidi. Jo, ale bylo tam asi 600 lidí připojených přes Webex, jo. A pak se začali trousit, prostě začali chodit a ptát se, prostě a tam se postupně plnila. Byly dotazy přes Jabber, přes e-mail, lidi telefonovali. Bylo to teda frustrující. Já musím říct, že mám radši ten lidský pohled, lidskou otázku, než dotazy přes Jabber, ale zažil jsem to už nejednou, že jsem prezentoval primárně do internetu. Já se budu snažit během hodiny vám tady říct něco o té, jak Honza říkal, complete story, cognitive security, a chtěl bych, abyste se ptali v průběhu, kdy vás cokoliv napadne, tak se zeptejte, já věci upřesním a ta message, kterou vám chci dneska tady říct, je, zkuste to dělat podobně, protože vyplatí se investovat do výzkumu, vyplatí se investovat do komplikovaný technologie do lidské činnosti a my máme ukázku toho, že když investujete čas, energii, když to vysedíte, tak na konci může čekat úspěch třeba formou spolupráce s takovým gigantem, jako je Cisco. Já dneska mám dvě role, jednak jsem profesorem na katedře počítačů na ČVUT, na fakultě elektrotechnický, kde nadále vedu Centrum agentních technologií a moje druhá hlava je ta, že jsem teď ředitel pro Threat Defense v Cisku a mým úkolem je tady rozvíjet a řídit pražský R&D centrum v oblasti sítí bezpečnosti. Toto jsou slidy, které jsem ukazoval před dvou měsícima na EPFL, tak se neuražte, že jsem si na vás nevytvořil český. Já jsem vlastně český slidy už dlouho nedělal, takže buďte rádi, že tady mluvím sama česky. Čtyři věci, jednak vám povím něco málo o tom, vlastně, co děláme. Trošku vás zavedu do té domény, abyste pochopili, k čemu vlastně Cognitive Security byla dobrá a z jakého důvodu se stala předmětem hledáčku firmy Cisco. Potom budu hovořit něco o našem biznesu, jaký jsme dělali biznis a jaká byla naše roadmapa, kdy jsme se založili, jak jsme vzali jako investici, kdo nás podpořil, nepodpořil a potom skončím tím, že vám povím, co dneska děláme, jak dneska vlastně se nám žije pod náručí velké korporace. To, co nás zajímá, je síť. Jo?
síť jako fenomén dneška nás zajímá to primárně proto, protože si myslíme, že síť je dneska výrazně určující, než jsou ty endpointy, než jsou zařízení, než jsou iPhony, než jsou MacBooky, než jsou server, než jsou cloud, než jsou farmy. Si myslíme, že síť je to, kde teď vznikají zajímavé věci. A to primárně ze dvou důvodů. První důvod je ten, že vstupujeme do světa, kterému se říká Internet of Everything, nebo Internet of Anything, nebo Internet for Nothing, kde se vlastně snaží technologové a výzkumníci a uživatelé propojit vlastně tři takový týry. Jeden týr jsou počítače, který teda neustále potřebujeme, a teda čím dál tím víc v cloudových centrech, spíš než na stole. Potom síť jako taková a potom mobilní zařízení. Jo? Zatímco v minulosti ta éra, která byla éra 90. let, kde se hrozně moc počítalo a vlastně počítače byly úžasný, potom byla éra, kdy se moc propojovalo a lidi nakupovali přes internet, dneska je éra, kdy se vlastně všechno připojí do toho internetu a vstupuje do cloudu. Věci jako jsou nejen telefony, ale v podstatě to budou primárně auta, budou to zámky, budou to různý čidla a my si myslíme, že to je doba, kde ta síť se úplně změní, kde prostě těch problémů, který síť bude muset zajišťovat, bude velké množství a hlavně problémů, který se budou řešit po stránce bezpečnosti, že nabude. Že prostě už to nebude to propojení počítač-server, ale prostě bude to propojení spousta různých zařízení, které nám tady prostě budou žít v našem prostoru a budou se hlásit do cloudu. No a cloudy, to je ta druhá věc, která určuje dnešek, kde vlastně čím dál tím víc služeb, aplikací je poskytováno z nějakých cloudových firm, které poskytují služby přes cloudy. My si dokonce myslíme, že v budoucnosti i síť jako médium se bude poskytovat přes cloud, že prostě už se nebudou tahat ve firmách dráty a určovat nějaký policies, ale že prostě už ty firma budou pouze připojení do cloudu a jedno jestli z tabletu nebo z laptopu nebo z telefonu, ale ta celá infrastruktura síťová se všema policy, s veškerým řízením, přístupama, ale i s bezpečností bude v budoucnosti hostovaná na cloudu. My to řešíme takzvaný many-to-many problém, kde máme velké množství uživatelů, kteří používají velké množství zařízení, které se připojí přes velké množství spojení k velkému množství aplikací na libovolném cloudu. A to je netriviální problém. A mě jako výzkumníka zajímá primárně z toho důvodu, že se mi vlastně síť centralizuje. Začínají vznikat nějaký úzký prvky, centra, cloudy, který, když někdo napadne, tak udělá hodně paseky. Jo? Když jsme byli v systému, kde vlastně jsme měli málo centrálních prvků, hodně decentralizovaný, to byla velká redundance, takhle kdyby někdo dokázal vyhodit do povětří několik správných datových center, tak může udělat hodně paseky. My si myslíme, že nikdo nebude útočit hrubou silou na datová centra, ale silou sofistikovanou, to jsou počítačové viry. My se právě snažíme vymyslet takovou obranu, která vlastně zabrání tomu, že přes velmi tenunký klienty, jako jsou telefony nebo auta, nebude jednoduchý napadnout takový těžký zařízení, jako je datový centrum. Takhle asi motivace toho, o čem dneska budu hovořit. A teda to, co mě tady v tom světě zajímá, je ta ochrana. Nás mě zajímá, jak se dá inteligentně chránit takový prostředí, jako je cloudová infrastruktura. Mám takový tady marketingový slide, který ukazuje, jak se vlastně vyvíjela landscape, jak se vyvíjel svět virů a malwareu, který nás zajímá, že vlastně jednoduchý červek, který se samoreplikovaly, na který dneska funguje spousta antivirových programů, které je dokážou identifikovat a odstranit přes komplikované technologie, jako jsou rootkity, které vlastně nám maskují a zabraňují detekčním algoritmům detekovat to, že máme nějaký malware v síti, spyware, technologie, které umožňují přeposílat citlivá data přes internet někam do proprietárních datových center, které se dneska teda proti těmto technologiím se bojuje ta primárně pomocí tzv. Systémů IDS, IPS, Intrusion Detection Systemy, Intrusion Protection Systemy, přes něco, čemu říkáme Advanced Persistent Threats. A nepůjdu už dál komplikovaněji, pouze chci, abyste pochopili, že nás zajímají ty Advanced Persistent Threats, co jsou pokročilý malware, který je typický tím, že žije v síti dlouhou dobu.
na rozdíl od jednoduchých vědů, který se prostě někam nahrajou a pak se nějak propagujou a něco ničej, tak nás zajímají takový vědy, který jsou nenápadný, který se dostanou do sítě zákazníka nějakou komplikovanou cestou, třeba že to tam teda přinese někdo na flešce, nebo že se schová někam do menu sekretářce do obrázku jejího vnuka. Prostě jako velmi komplikovaný technologie, jak se vypropagovat do sítě zákazníka, který vlastně se dají těžko, tím se dá těžko zabránit. A my se zabýváme tím, když takový ten malware mi interaguje s nějakou takzvanou mothership, s domovským serverem, přijímá zprávy, zjišťuje, kde se nachází, přijímá instrukce o tom, zdali má skenovat vnitřní síť, zdali má nacházet nějaký konkrétní server, zdali má takový či onaký data, kde je má posílat, kam má posílat. Ale to je ta komunikace mezi tím malwarem a tou centrálou nás zajímá. Takže my se zabýváme tím detekovat ten command and control traffic, to znamená interakci mezi malwarem a tím, kdo ho řídí, proto bychom detekovali napadení. Takže my se nezabýváme tím, abychom zabránili tomu, že někdo přinese do firmy flešku a na takový počítač, tomu se prostě zabránit vzdáleně nedá. My nechceme kontrolovat každého uživatele, aby nerozbaloval nebo neklikal na stránky, které prostě mají v sobě infikaci. My se snažíme najít tu infekci, my se snažíme najít situaci, kdy už je pozdě a kdy už ten malware funguje a komunikuje s nějakým svým řídícím centrem. A ukazuje se, že tímto způsobem se dají detekovat útoky, které jsou nové, které jsou takzvané zero day attacks, ataky, které jsou napsané na zakázku pro to, aby ukradly konkrétní data z konkrétní firmy, za konkrétním účelem. My jsme třeba v minulosti řešili, nebo jsme byli u toho, když virus napad velkého zákazníka, který se účastnil tendru o ropný pole. Jo? Jiný čínský zákazník se nechal napsat vira za pár desítek tisíc dolarů, který se dostal přímo do těch sítí těch manažerů, dokázal najít ty tendrový data, dokázal ty tendrový data poslat konkurenci a konkurence čínská potom vyhrála ten tender. Jo, takže takováhle špionáž, to je to, co se v minulosti vyvíjelo na mezivládní úrovni, tak teď to vlastně klesá dolů do průmyslu a v průmyslu jsou lidi, kteří dokážou ty služby využít a dělat z toho individuální silný profit. Takže tolik o doméně. V síťové bezpečnosti jsou vlastně tři fáze, jak se dá bojovat proti kyberkriminalitě. První fáze je tzv. Discover, kdy je potřeba najít, že se stal nějaký průšvih, že byl napaden počítač, byl napadena síť, že někde je nějaký virus. Druhá fáze je tzv. Remediate, což je fáze, v které je potřeba vlastně zabránit tý hrozbě, která se v daném okamžiku prostě dostala. To znamená, buď to odfiltrovat nějaký trafik, nebo odpojit nějaký počítač, nebo sfixovat nějaký konkrétní proces, který běží a dělá na plechu. A třetí je defend, to znamená ponaučit se tedy z toho útoku a přenastavit všechny obranné mechanismy v síti takovým způsobem, aby se nám to už prostě nestalo. To znamená třeba se naučit, že konkrétní IPčko, které nám pošle konkrétní malware, je nebezpečné a nemá cenu s ním příště komunikovat a stavat z něho data. Takže nás zajímá tady v tom life cyclu hrozeb, nás zajímá pouze ta první fáze. To znamená být schopen nalézt ten virus, zjistit, že opravdu se stala nákaza. Nás už nezajímají ty další dvě fáze. Takže my jako malý startup, malá firma, která vznikla před kolika? Před 5 lety, tak jsme vlastně si dali takovou jednu specifickou charter, specifický cíl, a to byl vyvíjet technologie, které budou používat umělou inteligenci, metody umělé inteligence a strojového učení, proto aby monitorovali síťový tok a dokázali v něm nalézt anomálie. S tím, že anomálie, to znamená nějaká nenormalita v síťovém toku, nám říká, že se může dít například to, že virus komunikuje s tou mothership. Že může se třeba stát, že zjistíme, že někdo používá síť způsobem, pro který není určena ta síť. Můžeme zjistit třeba, že někdo posílá informace tam, kam nebá. Jedna radiostanice si pravidelně ukládala data na nějaký turecký backup. Pak se zjistilo, že to není turecký backup, ale že prostě v Turecku někdo monitoruje a predikuje ceny reklamy České republice. Jo? A byl to typický případ úniku informací. Můžeme zjišťovat, že malware se updateuje. A můžeme i zjišťovat, když uživatelé se snaží vlastně se vyhnout nějaký obranný aktivitě. Průměrná doba toho, kdy se dá detekovat
průměrná doba, za jakou se detekuje napadení sítě, je zhruba 6 měsíců. A to je doba, kterou je potřeba pro to, aby malware pochopil strukturu sítě, našel data, která hledá a poslal je vlastně zpátky tam, kam patří, to znamená na ten command and control centrum. My se snažíme právě být tak rychlí, abychom tu infekci našli dříve, než dojde k té exfiltraci informací. To znamená, abychom nalezli malware dřív, než poskytne informace. Tak, konkrétně. My pracujeme se dvěmi druhy dat. Jedna to jsou tzv. NetFlow data, což jsou vlastně hlavičky paketů v síti. A potom ještě pracujeme s tzv. HTTP daty, což jsou vlastně weblogy v síti. Takhle vypadá příklad NetFlow dat. A naším vlastně úkolem je vzít velikánské množství těchto dat, které popisují nějaké konkrétní chování v síti a nalézt tam nějaké anomálie, události, situace, které jsou neobvyklé. To je úloha jako každá jiná, to je úloha, která je třeba podobná detekci nějakých obrázků v síti, je to úloha, která se týká rozpoznávání řeči, co dělal Honza dlouhá léta. A spousta výzkumníků vyvinulo algoritmy, které používají různé entropické modely a různé metody strojového učení, které detekují nějaké anomálie. Sdíleným problémem těchto algoritmů je to, že mají velký takzvaný false positive rate, to znamená, mají velkou chybovost, často nacházejí falešné poplachy. A z tohoto důvodu vlastně biznis nikdy nebyl otevřen tomu tyto metody přijmout. Myslím, že se tyto metody nikdy nechytly, protože abyste měl 300 hlášek a z nich pouze jedna je ta správná, to žádný admin používat nebude. Prostě to hodí do koše a řekne si, co bych s tím dělal, to mě nezajímá. Takže naše výzkumná mise byla zlepšit ty metody natolik, aby ten poměr nebyl 300:1, ale třeba 1:1. Jo? Když prostě už budu mít nástroj, který každou druhou hlášku dá chybu, ale každou druhou dá něco zajímavého, tak už to je nástroj, který admini můžou používat a můžu jim pomoct v tom, aby se správně vyznali v těch svých lozích a záznamech, které mají o chování v síti. Takže naším úkolem bylo minimalizovat ten false positive rate, to znamená tu chybovost. Dalším cílem bylo vymyslet technologie, které budou samokonfigurující se a adaptabilní, abychom vlastně minimalizovali čas, který potřebuje konzultant, když přijde instalovat takovýhle systém pro ochranu sítě do firmy. Vlastně přijde, bude tam monitorovat traffic, bude zjišťovat, kdo kam posílá jaký zprávy, kde se co backupuje, updateuje, bude psát konfigurační soubory, bude detekovat nějaký pravidla. To jsme chtěli. My jsme chtěli, aby ten systém přišel sám a sám se nakonfiguroval. No a třetí cíl byl takový, že jsme chtěli zajistit, aby nebylo možné napadnout ten systém i v případě, že by někdo dostal konkrétní kopie toho systému. To znamená, kdyby někdo ukradl laptopa nebo se dostal na náš server a stáhl by si ty zdrojáky toho kóru, aby nedokázal z toho rekonstruovat útočnou strategii. Což je, to byl velmi těžký úkol. Takže to byly vlastně tři výzkumní úlohy. Já nebudu moc hluboko, ale trošku hlouběji ještě přes jenom budu a ukážu vám tady, jak funguje systém uvnitř, jaký má komponenty, jak spolu ty komponenty interagují. Máme soubor několika, v našem okamžiku asi 20 klasifikátorů, to znamená algoritmů, které teda jsou schopny detekovat nějakou konkrétní anomálii chování v síti. Ale ty jsou specifické, ty jsou zaspecializované na různé chyby. A naším úkolem bylo za A naučit ten klasifikátor pracovat s dlouhým časovým úsekem, to znamená ne pouze s minutou nebo s 5 minutama, ale aby si pamatoval nějakou historii, aniž by si ukládala ta ohromná data ve paměti. Jo? To byl první úkol. A druhý úkol byl ten, jak naučit spolu ty klasifikátory komunikovat. Když každý se specializuje něco jiného, tak aby výsledná hypotéza byla ta, která mě zajímá. My jsme tady vzali z literatury spoustu algoritmů, nějaké jsme sami vymysleli, nějaké jsme pouze naprogramovali to, co jsme našli v otevřených článcích a udělali jsme tady sadu 20 klasifikátorů, které se různým způsobem specializují. Pak jsme se naučili ty klasifikátory spojovat dohromady přes takovou fúzní funkci, která pomocí metod aukcí a hlasování a inteligentní fúze zajišťuje to, že názory různých algoritmů se dávají dohromady do nějakého unifikovaného názoru. Pak jsme se snažili vymyslet metodu, která nám bude tu fúzní funkci trénovat. Bude do té trubky, kde máme stivý provoz, spát konkrétní příklady útoku.
a budeme na konci kontrolovat, zda se nám podařilo tyto útoky detekovat anebo ne. Tak my tím takovým backpropagation learningem, vlastně typickou metodou umělé inteligence, jsme se vlastně učili ty klasifikátory nastavit tak, aby byly citlivé na útoky, které do té sítě pouštíme. Může se může zdát, že to vlastně není tak komplikovaný, protože mám tady nějaký útoky, já se pouze učím je detekovat. A co je zajímavé, je to, že každý ten sítivý provoz je jiný. Jiný je na škole, jiný je v americké armádě, jiný je ve státní správě v Čechách, jiný je u nějakého malého SROčka. A každý ten sítivý provoz má jiné charakteristiky a malware, který se v té síti bude nacházet, způsobuje jiné chování. Takže proto ta úloha byla netriviální. No a v poslední fázi jsme se snažili vymyslet metodu, která vlastně zabrání tomu, aby útočník, který dostane do ruky náš systém, aby dokázal rekonstruovat tu fúzní funkci a například by dokázal natrénovat ten systém, aby detekoval nějakou třídu útoků a v okamžiku natrénování by poslal nějaký jiný útok zadem tou pipou, aniž by se celé klasifikátorů toho útoku všimla, takzvané přetrénování. By samozřejmě bylo chytrý, to by se dalo udělat v případě, že by útočník znal přesně, jak fungují naše algoritmy. My jsme si říkali, to se může stát, také proto, že vlastně věříme hodně na otevřený výzkum. My jsme o tom hodně publikovali, my jsme vlastně se chtěli pochlubit výzkumní komunitě, to jsme vymysleli. Tak vlastně i proto jsme si řekli, fajn, pojďme se zabývat tou otázkou, jak zabránit přetrénování. A přidali jsme tady další úroveň toho systému, to je ta vpravo, kde vlastně simulujeme hru. Z teorie her simulujeme hru, kdy útočník má soubor strategií, které může vyzkoušet, a to jsou ty různé útoky v různých frekvencích, různě zasílené, různě parametrizované. A na druhé straně jsou ty fúzní funkce, které umí se specializovat na různé druhy útoků. My jsme vytvořili ohromnou matici a v té matici jsme počítali ekvilibria, rozvážené stavy, vyvážené stavy, nerozvážené, vyvážené stavy. A počítali jsme takzvané randomizované, mixované strategie, to znamená pravděpodobnost, z jakou se vyplatí, aby si ten obránce vybral tu či onou fúzní funkci v případě, když útočník vybírá tu úplně nejoptimálnější útočící strategii, to znamená ten úplně nejoptimálnější útok. A my jsme tady vlastně dokázali hrát kontinuálně takovouhle hru, kterou jsme vlastně neustále měnili nastavení sítě. No, z toho vlastně, tuto randomizací jsme vlastně dosáhli stavu, kdy i když útočník zná celý systém a zná vlastně i ty random seedy, tak stejně zcela řízeně klesá pravděpodobnost možnosti přetrénování. Tak bych to asi řekl nejjednodušeji. Ale hlouš už nebudu, protože by mě Honza příště někam nepozval. Jo? Okay. Tady je teda pouze, abyste viděli, jak každá z těch úrovní mi tady zlepšuje tu citlivost systému. Já jsem začal v poměru 300:2, to znamená, na každý jeden útok bylo 150 falešných útoků. Když jsem dokázal tady udělat tu stage 1 a stage 2, což bylo vlastně protažení citlivosti klasifikátoru z 5 minut na nekonečný čas ano, a na každý čas, tak jsem se dostal do stavu 58:2, takže už tady jsem zcela významně zvýšil citlivost. Když jsem byl schopen fúzovat dohromady fixním způsobem velkou množinu klasifikátorů, tak jsem se už dostal zhruba na 1:7. A v okamžiku, kdy jsem se byl schopen ty klasifikátory učit, tak jsem se dostal na 5:2. Jo. Lepší už to nebude, protože potom těma hrama, tou randomizací, mi to zase malinko to klesá. Jo. Ale to, co za to dostávám, je to, že ten systém není náchylný na přeučení a nedá se obejít. Tak. Teďko teda zpátky k tomu biznesu, jako zpátky teda jako tady z té úrovně technologické se budu vracet k tomu, jak jsme s Martinem podnikali. Tak jednak teda vlastně se nám podařilo vlastně výsledky výzkumu, který jsme dělali dlouhá léta s Martinem a se skupinou na katedře kybernetiky použít vlastně proto, abychom vlastně použili technologie, které byly podporovány vlastně pro ten mezivládní boj v podstatě. My jsme byli financovaní americkou armádou, která vlastně potřebovala zbrojit proto, aby se dokázala bránit proti Číňanům. Tady to know-how, tady ty znalosti, tady ty výsledky, které
které jsme vyvinuli, jsme prostě použili pro to, abychom pomáhali už tomu normálnímu biznesu, tomu nevládnímu, my jsme s žádnými NGOs nespolupracovali, ale ne tomu vládnímu, ale tomu komerčnímu. Další velká výhoda tady toho přístupu byla to, že jsme vlastně měli extrémně blízko propojený R&D a produkt. My jsme vlastně dokázali hrozně rychle inovovat produkt, který jsme jako firma nabízeli do průmyslu. Když byl nějaký nový algoritmus, nový nápad, tak se dokázal prostě během několika málo týdnů odrazit v finálním produktu. Teď, když jsem v Cisku, tak vím, že ten life cycle ve velké korporaci se nepočítá na týdny, ale na roky, jo? Než se nějaká nová inovace objeví v produktu. Tak, jakým způsobem jsme jako firma Cognitive Security působili na trhu? Tu technologii, kterou jsme vyvinuli, my jsme ji říkali Cognitive One, to byl ten systém na tom obrázku, který jsme naprogramovali, který jsme za peníze andělského investora vlastně vyvinuli z algoritmu, který byly školní, do systému, který se dal používat u zákazníků. Naším prvním zákazníkem byly třeba český aerolinie, který opravdu ten systém používají do dneška, po těch všech fúzích a změnách, které tam nastaly. Tak my jsme šli na trh třemi různými způsoby. Za prvé jako produkt. Jo? Lidem, kteří byli nadšenci, jako například teda pan CTO, který byl v Arlenkách, který prostě potřeboval chránit síť a byl nadšenec do nových technologií, tak jsme dodávali produkt prostě nadšencům, lidem, kteří byli ochotni testovat nové věci, tím jsme dodávali přímo produkty. Musím říct, jako, že jich v Čechách není mnoho. Jo? Kde jsme rádi z každého osvícence, který prostě byl ochoten riskovat a zkusit něco nového. Pak jsme spolupracovali s velkými dodavateli bezpečnostních zařízení, aby jsme pro ně jako vendor. Oni používali naši technologii a vydávali ji za svojí. Když jsme spolupracovali třeba s Ciskem, které prodávalo nějaké technologie, aby jsme byli jejich součástí. A poslední metoda, kterou jsme šli na trh, která vlastně byla v posledním roce našeho fungování jako individuální firmy, bylo to, že jsme nabízeli službu. Službu ochraňování sítě. Security as a service. Kde jsme podepsali kontrakt s nějakou společností, že ji budeme pravidelně jednou týdně, jednou denně, jednou měsíčně kontrolovat dump netflow dat a říkat, co v těch datech bylo špinavého. To se ukázalo, že vlastně byl model, který zákazníky zajímal nejvíc, protože poskytoval minimum rizika. Jo. Pro nás byl zajímavý v případě toho, že bychom byli ochotni vlastně být jako firma samostatná více let, aby se ta investice vrátila. Samozřejmě pronájem té technologie a pronájem té služby nebyl tak lukrativní jako prodej konkrétní jedna licence. Takhle ukážu jednu věc z toho prostředního sloupečku spolupráce s velkými vendory. My jsme spolupracovali s Ciskem už od roku 2010, dlouhou dobu, kdy jsme vlastně naší technologii, která byla zaměřena na netflow data, to znamená pouze na ty hlavičky, jsme vlastně zkoumali, jak se dá použít na weblogy. Cisco má něco, čemu říká Cloud Web Security, což je taková cloudová gateway, která umožňuje zákazníkům čistit webovský traffic. Jo? Když má nějaká velká firma, která třeba škola nebo nemocnice, která chce, aby komunikace, kterou uživatelé dělají, byla čistá, aby se nechodilo na sajty, které jsou nebezpečné, tak se ta veškerá komunikace se posílá skrz gateway, které například firmy jako Cisco nabízí a tam je čistí, odřezávají ten traffic, který není legitimní. My jsme se pokoušeli s Českem zkoumat naše klasifikátory takovým způsobem, aby se dokázali nasadit na tyto webovské gateway a ne na sondy netflow dat. A to byl výzkum, to byl vývoj technologie, kde jsme se dohodli s Českem v minulosti, že bude nejspravedlnější, když oni ten výzkum zaplatí a my budeme spolu vlastně z toho ty výsledky. Takže něco, co Cisco v životě nikdy neudělalo, vždycky prostě je to veliký predátor, který prostě přijde k malým firmám a poví, tak my vám zaplatíme výzkum a vy nám to potom dáte. My jsme říkali, ne, vy nám to zaplatíte, ale my potom budeme vlastní výsledky půl na půl. Takže jsme tímto udělali Cisco technologicky z části na firmě Cognitive Security závislý a v okamžiku, kdy ta technologie opravdu byla zajímavá, začala fungovat, tak Cisco začalo s náma vyjednávat o výrazně užší spolupráci, než v okamžiku, kdy jsme vyjednávali výzkumný projekt. Teďko něco málo o firmě jako takové. Když jsme
s firmou končili, jsme podnikání balili v lednu letošního roku, tak nás bylo 25 výzkumníků a inženýrů a vědců, z nichž 5 měl doktorát a 5 ho mělo na spadnutí. Musím říct teda, že ty, co ho měli na spadnutí, v lednu ho má na spadnutí pořád, jo? Že se od té doby žádný progres ve vědecké výchově neudělal. Spolupracovali jsme vždycky úzce s ČVUT a byli jsme lokalizovaný na Karlově náměstí. Dneska sídlíme v té peskalé budově přímo naproti katedře počítačů. A tu mám několik slajdů o historii. Honzo, řekni mi, je zajímavý, abych hovořil o historii firmy? Tak jo. Mám tu asi 6 slajdů o historii, tak vám se tady zkusím vlastně vás tady zatáhnout do toho, jakým způsobem teda jsme operovali, a možná to je prostor, kde ty otázky budou spíš teda než u té kyberkriminality. Jo. My jsme začali v roce 2006, kdy já jsem dostal první výzkumný projekt od americké armády, od takzvaného ústavu CERDEC, což je command, je to velitelství, který se zabývá komunikací. A my jsme tam začali vyvíjet technologie pro reflektivní programování. Zkoumali jsme multigenní kódy, které se mění za běhu. V podstatě to byl takový hodně, hodně obecný základní výzkum. Na těch projektů CAMNEP nakonec byly 4, bylo jich hodně po sobě. Armádě se ten výzkum líbil a poslední projekt CAMNEP skončil vlastně letos. Jo, takže až do letoška jsme byli financováni tady z toho zdroje. V roce 2009 jsme si s Martinem řekli, že by bylo dobrý firmu založit. Tak jsme firmu založili a dostali jsme andělskou investici od firmy Certicon, což je softwarový house, výměnou za 40% podílu ve firmě. Musím říct, že to je, každý dělá něco poprvé. Když jsme potom se pokoušeli získat venture kapitál, tak nás spousta velkých firm nás odmítlo proto, protože to primární nastavení podílu ve firmě nebylo úplně ideální. My jsme začínali v režimu, že firma Certicon měla 40%, což v případě, kdy chcete, aby vás zafinancoval venture kapitál v další fázi, tak vlastně už nezbývá tolik procent na ty zakladatele, aby byli motivovaní tu firmu dál rozvíjet. Takže to je taková první lesson learned. Myslím si to, že je potřeba třeba se uskromnit ve velikosti investice, ale v té první fázi se nezbavovat takhle masivního podílu ve firmě. V okamžiku založení firmy jsme udělali deal s univerzitou. Jo? My jsme vlastně koupili práva, veškerá výhradní práva k užívání toho programu CAMNEP, který byl v rámci toho projektu vytvořen. Je to z velké části disertace Martina Reháka a plus kódy, který vyvinulo několik studentů z Jederky, kteří tu dobu s náma spolupracovali. A práva k výhradnímu užívání tohoto kódu jsme zakoupili od univerzity. To byla ta jednička. A potom jsme měli druhou možnost. Buď to říct, fajn, budeme dál rozvíjet firmu a budeme ty projekty americký vládní tahle do firmy, což vlastně i bylo to, co Američani doporučovali, prostě pro ně bylo nejčistší, prostě říci, škola posloužila, teď budeme podporovat startup, ale já, protože mám velkou lojalitu vůči ČVUT, tak jsem nechtěl vlastně tahat toho zákazníka z ČVUT, chtěl jsem, aby zůstal na ČVUT. Tak jsme se dohodli na modelu, kdy se uzavřela smlouva o spolupráci na výzkumu, kdy ČVUT bude nadále rozvíjet tu technologii za podpory například amerických vládních peněz výměnou za 5% z každého prodeje. Jo? Že to, jakoby to byly vlastně dvě separátní smlouvy. Nákup toho programu a potom spolupráce při vývoji. Tato část smlouvy se dá kdykoliv vypovědět. Když se ČVUT bude zdát, že už spolupracovat nechce, že se chce spíš věnovat základnímu výzkumu, tak prostě může vypovědět a nemusí komitovat do kódové báze. Když firma se rozhodne, že už nechce prodávat, může vypovědět a přestává platit 5%. Takže tady to je nákup práv, tady to je smlouva o spolupráci. Jinak teda všechny ty smlouvy kontrolovali sponzoři z americký armády. Tak. Dál jsme nastavili první kontakty s firmou Cisco. Já když jsem byl v Los Angeles, tak jsem párkrát tam odsud cestoval do Kalifornie, do severní Kalifornie a seznámil jsem se s Ciskem a vytvořil jsem tam nějaké vazby a tam se podepsala první smlouva o spolupráci.
V roce 2010 začíná být situace zajímavá, protože si říkáme, že fajn, peníze od firmy Certico jsme utratili, na to jsme naprogramovali systém Cognitive One, který se nabízí zákazníkům. Získali jsme prvního zaměstnance, Pavla Jisla. Pavel Jisl byl náš první zaměstnanec. Měli jsme prvního zákazníka, český Aronie. My jsme prvního platícího zákazníka, to byl taky český Aronie. S Martinem jsme vyrazili na stáž, která byla financovaná Czech Investem. Byli jsme v té první vlně návštěvníků Plug and Play inkubátoru v Silicon Valley, kam si myslím, že taky určitě někdo z vás vyrazil nebo znáte ten projekt, kde nás teda začali obtěžovat a obcházet VCčka, firmy, které nabízejí rizikový kapitál, venture kapitalisti. A my jsme tehdy vlastně si řekli, že ještě jsme úplně zralí a spíš ten čas, který jsme tam měli, jsme strávili, tím jsme se víc a víc bratříčkovali s Ciskem. A to fungovalo. Pořád jsme spolupracovali s univerzitou, byli jsme takový, že tým byl tým jednatelů. V roce 2011 teda jsme si řekli, že ty peníze opravdu už potřebujeme, už jsme neměli na výplaty Pavla Jisla, nemohli jsme rozvíjet firmu, tak jsme si řekli, zkusíme teda ten nápad někomu serióznímu nabídnout. A já jsem na to štěstí, že jsem se seznámil s Vlado Ježem, což je bývalý prezident Venture Capitalové asociace v České republice a zároveň partner v firmě Credo Ventures, který mu se náš projekt zalíbil a zainvestoval do nás částku 1 milionu euro za 30% podíl ve firmě. Jo. Zároveň, aby to teda šlo udělat, vlastně, aby vlastně jakoby všichni, co tam pracují, taky ještě měli nějaký být drobnej, ale nějaký podíl ve firmě, tak firma Credo Ventures udělala partial buyout, částečný výkup pozice firmy Certecon. Takže nedošlo pouze k takzvané dilution, zředění podílů, kdy se vlastně, když vstoupí nový vlastník a chce to 30%, tak ten zbytek se musí vynásobit 0,6, aby to dohromady pořád dávalo stovku, že jo? Tak krom tady toho zředění ještě teda došlo k tomu, že Credo Ventures vykoupilo půlku stakeu Certiconu. Další věc, kterou jsme udělali, která je v Čechách teda velmi, velmi nezvyklá a nedělá se často, je to, že jsme založili tzv. Employee Stock Option Pool. Jsme založili půl 15%, který jsme dali zaměstnancům a vlastně jsme určili pravidla, jakým způsobem zaměstnanci můžou participovat na vlastnictví firmy a získávat vlastně vykoupit drobná, ale přece jenom procenta z celého biznesu. Takže na konci skoro každý zaměstnanec měl nějakou část a participoval na té finální transakci. Propsali jsme nějakou první dodatek ke smlouvě s univerzitou, který ty venture kapitalisti požadovali, aby nějaké chyby, které v té smlouvě byly zpočátku, aby se vyladily, takže vlastně kosmetické změny. My jsme součástí toho dealu, který jsme udělali s venture kapitalovou firmou Credo Ventures, bylo to, že vytvoříme prostor pro nahajerování mezinárodního hráče v oblasti prodeje, VP Sales, viceprezidenta pro sales, tak jsme měli Gabriela Dusila, což byl člověk ze SecureWorks z Dellu, který k nám nastoupil a u nás budoval, rozvíjel obchod. Byl to prostě opravdu první liga. Pak jsme ho teda museli vyhodit, jo. Musím říct, jakože jsme se Byla to první liga pro velkou korporaci, ale byla to druhá liga pro startup. My jsme si potřebovali pouze první ligy, takže nakonec se ukázalo, že ten výkon, který jsme potřebovali, nestačil na to, abychom tu firmu rozvinuli. Takže vydržel u nás pouze, já nevím, půl roku, jo, pak musel teda odejít. Udělali jsme tzv. Board of Directors, jakoby správní radu firmy, což byl orgán, který se scházel často, zhruba jednou za měsíc a vlastně řídil CEO firmy. Martin Rhák byl CEO firmy, řídil CEO a vlastně určoval mu strategii. A to pro mě vlastně byla velká škola, tam jsem spolupracoval s lidmi, jako je Karel Obluk z AVGčka, nebo Richard Seawald, známý to investor v oblasti security, Vlado Jež, zástupce Credo Ventures a já s Martinem. Dále jsme teda podepsali smlouvu o spolupráci mezi Kose a Ciskem, kde jsme se spolu dohodli na sdílení práv k výsledkům, což bylo velmi těžké dohodnout, ale udělali jsme to. Profesor Mařík, který byl jednatelem ve firmě za Certicon, tak odstoupil a nahradil ho Vlado Jež, který jako jednatel reprezentoval firmu Credo Ventures.
V roce 2012, to je loni, se stalo několik událostí. Za prvé Ceticon se rozhodl vystoupit z firmy a firma Credo Ventures vlastně vykoupila ten zbývající podíl firmy Ceticon, to bylo někdy v létě v roce 2012. My jsme dál pokračovali na spolupráci s Ciskem, která skončila v roce 2012. My jsme měli takovou klauzuli ve smlouvě, že s náma, když s náma neuzavřou do června 2012 smlouvu o profitu z případného prodeje těch nových výsledků společného výzkumu, tak máme právo to komercializovat sami. Takže vlastně oni nestihli s náma tu smlouvu uzavřít do konce roku 2012, takže my jsme získali práva ke komercializaci výsledků z toho společného výzkumu exkluzivně od 1. července 2012, což bylo jakoby zajímavý okamžik. My jsme vlastně, jako ta smlouva byla napsaná tak, že dávala Cisku nějaký, jako nějaký termíny, kdy prostě musí něco dělat, a když to neudělají, tak potom přicházíme my do nějaké výhody. A to byl případ té smlouvy. Tak jsme tam připravili neexkluzivní OEM partnerství mezi Ciskem a Kose, kdy teda Cisco mělo prodávat neexkluzivně naše klasifikátory. To jsme byla připravena, ale nakonec se v té finální fázi nepodepsala. My jsme s Martinem, protože nám došly peníze, to je důležitý, ten 1 000 000 euro ve firmě, která má 20 lidí, vydrží rok, 18 měsíců, prostě to se spálí poměrně brzo, jako byste věděli, že to nejsou peníze navždycky, takže nám docházely peníze a viděli jsme teda, že se musí něco stát, tak jsme s Martinem začali lítat do Kalifornie na takzvanou Sand Hill Road. Kdo z vás ví, co to je Sand Hill Road? Víte to někdo? Sand Hill Road je ulice, která je v Menlo Parku, vedle, v Palo Alto. A tam jsou všechny významné výsíčka, všechny ty venture kapitálové domy, které jsou, které něco znamenají, takový ty Sequoia a Greylock Partners a Andreessen Horowitz, ty špičky tam sedějí. My jsme tam začali lítat a začali jsme opruzovat tady tím naším výborným nápadem. A k našemu velkému překvapení, čím ty výsíčka byly kvalitnější, čím byly lepší, tím nám víc rozuměli. Takový ty výsíčka té třetí kategorie, ty se jakoby hrozně ramenili, frajžili se na nás a neměli zájem. Ty nejlepší špičky, ty měly zájem a vydržely s náma vynávat velmi dlouho. Takže my jsme jim to připravovali vlastně velký round jako seriózní investice, opravdu jakoby několika milionů dolarů, zase výměnou teda za velkých podílů ve firmě, bohužel, který jsme chtěli použít proto, abychom vytvořili seriózní obchodní oddělení. To znamená office v San Francisco, najmout už opravdovýho VP sales, na přestěhování Martina Reháka do Kalifornie. Vlastně jakoby spoustu takových kroků, pro který vlastně bylo potřeba spousta peněz. To jsme plánovali, no a nakonec jsme se rozhodli, že než strávit další 4 roky s nějakýma bankéřema, takže je prostě lepší je strávit s inženýrima v Cisku. To jsou prostě chlapy chlapy jako my, který prostě zajímají technologie, zajímají prostě, jak se věci dají postavit, zdrátovat, naprogramovat, vypočítat, spíš teda než z prečíty bankéřů. Tak jsme se vlastně rozhodli, že nevyužijeme těch alternativních možností dalšího venture kapitálového financování a pokusíme se teda se dohodnout s Ciskem, kde jsme se teda dohodovali hodně měsíců, několik měsíců, kdy nám říkali, lidi z Ciska, že jsme strašně prima kluci a že to je dobrá technologie a R&D research a že do nás budou investovat. Že Cisko do nás bude klidně investovat, že prostě nám klidně dají 1 000 000, 2, 3, že prostě není problém a že nás nekoupí. Že prostě přece je to východní Evropa a prostě jako tam my neinvestujeme prostě. A tady nám vyprávěli dlouhou dobu, než prostě teda nakonec jako se rozhodli, že přece jenom udělají výjimku a zainvestují ve východní Evropě a koupí takový malý startup. Takže na konci ledna tohoto roku jsme podepsali vlastně smlouvu o prodeji, která vlastně byla závazná, platná a trvalo asi, já nevím, jestli měsíc nebo 6 týdnů, než se transakce dokončila. Od podepsání kupní smlouvy do končení transakce se trvá nějaká doba, kdy se vypořádávají všechny závazky, kdy přecházejí zaměstnanci z jedné firmy do druhé firmy, kde se zachovává ta právní kontinuita, když tam to trvalo zhruba asi 6 týdnů. Tak. Jinak to ještě jsem vlastně neřekl, to je možná pro vás zajímavý, na konci roku jsme propsali term sheet. Term sheet
To bylo vlastně někdy v půlce prosince. To je dokument, který vlastně specifikuje ten deal, specifikuje nějaký základní pravidla toho dealu. To znamená, co se prodává, za kolik se prodává, jakým způsobem se bude dál operovat. Jo? A když se na tom dohodnou ty dvě strany, a pak se jede dál a potom už ta prodávající firma vlastně nemá právo vyjednávat s někým jiným. Do té doby jsme prostě ještě mohli se bavit s VMwarem a já nevím, s Juniper Networks a s Palo Alto Networks a prostě vybírat si, co je lepší, ale po té, co jsme se dohodli na tom term sheetu, na tom vlastně na těch konturách toho dealu, tak vlastně už jsme měli zakázáno jednat s kýmkoliv jiným. Už jsme si podepsali takzvaný non-disclosure agreement, jsme už nesměli vykecat žádný parametr toho vyjednávání. Co je zajímavé teda, je to, že vyjednávání bylo dlouhý, náročný, ale bylo založený na gentleman agreementech, handshakech. Prostě. My jsme vlastně nepodepsali kus dokumentu až do toho finálního prodeje. Prostě jsme si věřili. Když jsme si odsouhlasili na callu, že prostě se nám ten term sheet líbí a že s tím souhlasím já i ta druhá strana, tak to prostě bylo, jako by se to podepsalo. Prostě. A každý prostě bral, jako by to platí. Jo? To mě udivilo, že vlastně Cisco nevyžadovalo miliony podpisů a schvalování různýma právníkama. Prostě, když se ty dvě strany řekly, že to takhle platí, to prostě platilo. A to bylo docela impozantní. Co nebylo impozantní, byly právníci. To musím říct, jako že ty právní firmy, které realizovaly tu transakci, které se prostě snažili manipulovat zákazníka jak nás, tak Cisco do pozice, aby se to nepodepsalo, aby zase mohli chargeovat další poplatky, to bylo hrozný. My jsme s Martinem se vlastně museli naučit to právo s tím související a strávit ty šílené hodiny v noci na kolech z Kalifornii a vlastně kontrolovat, co ten právník řekl, abychom pochopili, jestli hraje pro nás, nebo pro toho druhýho, nebo jestli chce zkazit deal, nebo prostě jestli chce natáhnout dobu vyjednávání. To bylo fakt těžký. Vlastně s Martinem jsme začali žít ten kalifornský život, že jsme chodili spát přes den a pracovali jsme noci, abychom mohli být s těma právníkama na kolech. Tak, to jsem vlastně už řekl. Více než 25% transakce šlo zaměstnanců. No, to je samozřejmě velká část šla těm venture kapitalistům, co to investovali peníze, ale já jsem pyšný, já jsem rád, že se nám podařilo mít takový setup, kdy 25% a více. Já nemůžu to číslo to přesně říct, protože by se to z něho dalo rekonstruovat na transakce u lidí, kteří vědí, jaký měli procenta, jo? Takže proto nemůžu říct přesný číslo, ale můžu říct to, že to je víc než čtvrtina transakce šla zaměstnancům. Musím říct, jako, že nejhezčí okamžik mýho života byl ten, když jsem těm klukům teda dával ty dokumenty s těma číslama a oni si mysleli, to, že to je v korunách, ale to bylo v eurech. Jo. To bylo moc hezký. Dneska teda firma COSY je vlastněná Cisco Systems Management BV a Cisco Systems Netherlands Holding BV z nějakých důvodů, já sám ani přesně nevím, jaké to jsou důvody, a jednatelé teda jsem já, Martin a pan Jiří Deva, což je tady generální manažer Cisco Česká republika, pod které teda my nespadáme, my nejsme součástí Cisco Česká republika, my reportujeme všichni do Kalifornie. My jsme přestali prodávat produkty COSY, Cognitive One se přestalo prodávat, rebrandovalo se na produkt Cisco. Co je důležitý, tady se nás všichni, a co ta univerzita, co s tou školou, co se stalo té škole, když přece vás hostovali takovou spoustu let, tak co ta škola z toho měla. My jsme přišli s nabídkou univerzitě, že bychom smlouvu, která byla o těch licenčních poplatcích, kterou jsme mohli, ta smlouva o spolupráci, prostě spolu vyvíjeme kód a za každý prodej jsou nějaký procenta. Tak my jsme přišli s tím, že bychom tady tu smlouvu chtěli vyměnit za smlouvu o výzkumní spolupráci. To znamená, za smlouvu, která byla na co-development, na kódu, kontribuování do kódové báze, vyměnit za to, že prostě škola bude bádat a Cisco prostě bude dělat technologie a budou spolu spolupracovat. Primárně ze dvou důvodů. Jednak proto, protože ten kód, který vlastně byl v COSY, tak se nekomercionalizoval. Ta věc se přestala prodávat, prostě už se neprodávala, takže 5% z nuly je prostě pořád nula. Jo. A druhá, protože Cisco vlastně má nějakou svoji politiku a nenechá do své kodové báze tak někoho přispívat. A teda nenechá školu. Prostě žádná škola nemůže vlastně kontribuovat do živého kódu, který k zákazníkům. Takže i kdybychom nakrásně chtěli, to prostě netechnicky. A za třetí teda, že ty licence vlastně se už prodávat nebudou. Tak jsme si řekli, že bychom nabídli škole nějaký amendment, dodatek ke smlouvě, který by vlastně ukončil ten právní vztah a nabídl vlastně nějaký finanční sponsoring.
po dlouhém vyjednávání se školou, kde škola se teda najala nejlepší právníky v Čechách, aby teda zkontrolovala, že ji opravdu netahá nikdo za nos, tak pan děkan i pan rektor podepsali tu smlouvu o spolupráci, která teda financuje spolupráci v oblasti strojového učení, datové analýzy, teorie her, plánování mobilního počítání, strojového vidění a sítové bezpečnosti cloud computingu po dobu 5 let na fakultě elektro v souhrné výši něco malinka to málo pod 500 tisíc euro. Že to je prostě masivní příspěvek, který teda musím říct, že Cisco zatím nikdy takhle se nezavázalo, nikdy takhle prostě takovouhle takhle setup nemá. Všechny veškeré fundy, které Cisco dává do škol, je menší než tohleto. Já jsem si to slechl, že lidi v Polsku se začali zajímat a chtějí hrozně něco podobného. Jo? Tak já jsem vlastně potom tomu člověkovi z té polské vládní administrativy říkal, že je potřeba, aby si založili startup, že do té doby se to tak jako samo neurodí, takže nechápal, o čem mluvím. Funguje ta spolupráce takovým způsobem, že jednou ročně dělá Cisco Call for Proposals, výzkumníci na fakultě elektro připravují propouzly, který teda vybírá skupina výzkumníků v Cisku a ty vybraný jsou financovaný po dobu jednoho roku přibližně v té úhrný výši něco málo pod 100 000 ročně. Tak to je taková, tady je taková poznámka, báli se všichni, co když si Cisco nic nevybere, povíš, to jsou všechno blbosti, takže potom to platit nebude. Tak dnes říkali, že ne, když se Cisco nic nevybere, tak všechny peníze jdou studentům otevřené informatiky. Musím říct, jako bohužel pro studenty, že si Cisco vybralo a ten první rok je zabukovaný. A jsou tři projekty, které teda dostali financování. Jeden je od docenta Železného v oblasti strojového učení, druhý je od doktora France, profesora Matase v oblasti strojového učení a třetí je od doktora Kensla z telekomunikací v oblasti cloud computingu. To jsou tři projekty, které poběží od 1. října po dobu 12 měsíců. Krom toho teda Cisco ještě darovalo nějaký equipment, ale hlavně Cisco tady podpořilo participaci ČVUT v takzvaném Cisco International Internship programu, což je program, který sponzoruje cestování studentů do Cisca. Je několik škol, je tam Imperial ETH, EPFL, University of New South Wales, UCL London a King's College London. Těchto šest univerzit participuje v tom programu a jejich studenti mají možnost se ucházet o ty internshipy v Cisku. My máme letos dva studenty, kteří jsou v Cisku. Jeden je kolega z chodou okolností teda od doktora Kencla z katedry telekomunikací, jak se jmenuje Zemánek, myslím, že jistý, šikovný kluk, tam dělá cloudy a potom z katedry telekomunikací tam je druhý člověk, ten se jmenuje Zdeněk Kouba a ten dělá strojové učení v centru, který monitoruje data. To jsou dva studenti, jsou tam kontrolu už 3 měsíce a moc to pochvalujou a já doufám, že příští rok budou další. Tak, to, že teda se už kose neprodává, že se to prodává jako průd Cisco, to jsem už říkal. Co je zajímavé, je to, že my jsme se takom přeorientovali a zatímco kose byl průd, který byl primárně na perimetru, tahal data přímo jakoby z hranice nějakého podniku a ty kontroloval. My jsme se vlastně rozhodli, že pro nás bude zajímavější podporovat takzvanou cloud-based threat intelligence, kde vlastně chceme ty data analyzovat ne na té sondě, ale v cloudu. Takže teď vlastně řešíme to, že vyvíjíme technologie a adaptujeme pro to, aby mohli sedět mezi vlastně sítí v cloudu, to, kde se dělá strojové učení, tak prostě aby mezi tím mohla být nějaká technologie, která vlastně bude ty data do toho cloudu posílat, bude ty data šikovně ukládat, tak aby se nad tím dalo paralelně počítat, aby se ty veškeré vlastně útoky a detekce případných anomálí a ohrožení dali počítat v cloudu a nemuseli se instalovat na těch zařízeních dole perimetru. Takže vlastně naše úloha v rámci Cisco je vytvořit kose do cloudu. To je to, co děláme, na čem pracujeme. Struktura je taková, že Martin Rehák dostal pozici principal inženýra a je vlastně zodpovědný za ty architektonické vize. On určuje například to, jak si vyřeší ten komplikovaný problém, aby se náš kód, který je multiagentní, který je těžce napsaný
aby se dal dát na cloud, kde je potřeba přes MapReduce věci paralyzovat. To znamená, že na cloudu je potřeba, aby běžely kódy, které jsou bezstavový, s tím, co agentní software je celý stavově orientovaný. Tak Martin říká prostě problém tohoto typu, jak to vlastně vyřešit, aby ty dva světy, cloudové a multi-agentní, se potkali. Řeší věci, jako jsou vize bezpečnosti cestka do budoucnosti. Že má tam důležité slovo a reportuje teda přímo viceprezidentovi Mikeu Furmanovi, stejně jako já, my jsme obrali stejný úrovni, já mám teda za úkol tady řídit to R&D centrum, který se bude na Karlově náměstí. Tak, zbývá mi minuta a teda v té minutě ještě povím jednu věc, a to je to, že já nejsem zodpovědný pouze za to Karlovo náměstí, ale za tým, který se skládá z výzkumníků na Karlově náměstí, potom z výzkumníků a inženýrů, kteří sedí v Austinu. To jsou ti chlapi, kteří vlastně sbírají data ze sítě, ty vytvářejí, ty programují sondy na různých zařízení CESCA, aby se pozbírali co nejlepší data. A potom výzkumníci a inženýři, kteří jsou v San Jose, kteří se zabývají tím cloudem. Jo? Že to jsou jakoby tři skupiny a tohle s tou Prahou se jim říká Threat Defense Team. Je to zhruba asi 100 lidí a teda za ně mám jako odpovědnost. A chci říct, že jo, že to je Praha, Austin, San Jose. Praha je hezčí, jak vidíte. Já mám za úkol vlastně teď tady ten tým nějak formovat a například teda i hajrovat. Ještě pořád máme možnosti nabírat zajímavé pozice v oblasti strojového učení, agentních systémů, teorie her a cloud computingu. Vy jste mě nezastavili, takže já mám pouze minutu, než ubude celá, na to bych vám odpověděl nějaké případné dotazy, ale já mám čas, já to můžu samozřejmě být s váma díle. Tak, to jsem vám chtěl asi tak říct, takže tím končí moje vystoupení a jestli máte dotazy, tak jsem s nima. Děkuji. A teda děkuji za bezpříkladnou preciznost v dodržení času. To jsme tu ještě teda neměli, aby se končilo. Kantor. Jsem čekal, že se budeš kantor, ne, počítat že sekundy, tak já bych otevřel diskusi. Kdo má první dotaz? Bylo to skvělá prezentace, děkuji. Velmi zajímavé. Fakt jsem rád, že jsem tady. Díky za pozvání. Já nevím, tady jste nabízeli, ještě pořád hajrujete lidi přes to všechno možné, ale na počátku jste říkal, že z těch 25, co vás tam bývalo, tak 5 má doktoráty a 5 ty doktoráty stále nemá. Tak já nevím, teda hajrovat lidi tady takhle tohle toho, když teda slyší, že tam těch 5 chudáků ty doktoráty ještě nemá, to nevím, to je. Takže to je on the spot. My se jako snažíme hajrovat lidi, kteří ty doktoráty buď to mají, anebo je nedělají. Takhle bych to asi řekl, jo? Takže nemůžu na práci. My jsme udělali takový speciální díl, protože ty kluci zakladatelé, ty kluci toho, co to s náma udělali, ty jsou ty první zaměstnanci, to jsou doktorandi, kteří teda části se obětovali tím, že se jim teda spozil ten doktorát. Takže oni mají speciální udání s CESCem, že mají nárok na 3-měsíční sabbatical v libovolném okamžiku na to, aby dopsali tezi. Takže ty kluci, těch 5 kluků, teda vlastně mají už hotovou práci, mají prostě hotové ty výsledky, mají publikace, ale potřebují čas na sepsání teze, takže po té, co bude mezera někdy mezi produktama, tak tu tezi dopíšou. Já jsem pozitivně laděn, myslím si to, že to dají, ale že to nebude letos, já si myslím to, že to bude až příští rok. A teda, co se týče hajrování, tak já si myslím osobně, že práce tam je tak zajímavá, že pro lidi, kteří mají doktorát z oblasti umělé inteligence, computer science a nechtějí být na škole z nějakých důvodů, chtějí prostě dělat zajímavou práci, tak to je jedna z variant. Prostě lidi, kteří chodí do Microsoft Research, do IBM Research, jak byl Honza, nebo do Google, protože chtějí řešit těžké problémy a nechtějí si schánit funding na svůj čas, tak prostě můžou pracovat v CESCu. Já si myslím, že základní rozdíl mezi kariérou v takové firmě, jako je IBM Research, nebo Microsoft Research, nebo Cisco, nebo Twitter třeba teďkon, je ten, že tam jsou ty problémy. Tam prostě je spousta problémů, spousta dat a ty prostě lidi se tam sáčku, prostě, aby ty problémy řešili jeden po druhém. Když to na akademické sféře, já jsem akademik, já jsem s tím prošel, já jsem 10 let fundraizoval, si ten výzkumník musí najít dobrý problém a musí si najít funding, který mu ten čas na to, aby ten problém mohl řešit, zaplatí. A jsou lidi, kteří prostě chtějí ty problémy řešit a chtějí psát ty propouzly. A pro ně to je lepší kariéra.
Dobrý den, pane profesore, abych měl na vás otázku, jelikož jste zaměstnancem CISKA a zároveň jste zaměstnancem i školy. Ano. Jakým způsobem se řeší to, když teď na něco přijdete, co z toho má univerzita a co z toho má CISKO a zároveň pod váma pracují studenti, bakalářské práce, diplomové práce, doktorské práce. Jakým způsobem na tom participuje škola a jakým způsobem na tom participuje CISKO? Tak, co se týče mé vlastní kreativity, tak já osobně negeneruji teďkon žádný nápady ani v CISKO, ani ve škole. Byl upřímný, takže situace je úplně druhá. Jsou ale u nás experti, třeba jako je Tomáš Pevný, který teda má úvazek na škole, má úvazek v CISKU, tak ten má teda sepsanou smlouvu, kde prostě jasně specifikuje, jaký druh výsledku patří do školy, jaký patří do CISKA. On má například projekt Gachru, kde prostě generuje obecný výsledky, by obecný, domrově nespecifický a má dohodu s CISKem, že ty patří univerzitě. Zatímco ty, které jsou specifický na stěhu bezpečnost, ty jakoby nemůže reportovat jako výsledky do Gachru, a ty prostě patří CISKu, protože to prostě ošetření vlastně per partes. Ale těch lidí, co mají smlouvu na ČVUT i v CISKu, jako není mnoho. Jo? Kluci, kteří dělají pro ty výzkum, ty inženýři, ty mají smlouvu z pravidla všichni pouze v CISKu. Co se týče nějakého spolupracujícího výzkumu, tak to je právě podchycen tou smlouvou o spolupráci, jak jsem tady ukazoval, kde teda CISKO financuje výzkumnou práci na ČVUT a to je teda daný formu hospodářské smlouvy, kde ty výsledky patří CISKu. Vy jste se sám zažil na sobě zkušenost s čekovicářským akcelerátorem Silicon Valley. Ještě nebo? Že jste zažil, jak funguje čekinvestiácký akcelerátor v Silicon Valley. To hodnotíte pozitivně, nebo jako úplně pozitivně, nebo úplně mocné, nebo šlo by to vylepšit, nebo pokračovat v tom? Já si myslím, že to byla super věc, primárně z pohledu vlastně nějakého PR a otevření Kalifornie podnikatelům v Čechách. To si myslím, že bylo skvělý. Myslím si, že hodně málo firem v tom okamžiku toho projektu bylo zralý na to, aby se ucházelo v větší kapitálové investice. To si myslím, že skoro žádná firma. Takže bylo jako vlastně prima se tam podívat, poznat ty lidi, ten svět, ale to, co v tom plug and play po nás jako po podnikatelích chtěli, to znamená nám nabízet větší kapitál, na to nikdo z nás nebyl zralý. Tam si myslím, že bylo možná malinkato mismatch, jakož to bylo mířený na jinou fázi rozvoje firem. Jo, ale jako ta základní myšlenka přeorientovat se na jakoby import práce na montovny, na něco, kde se bude vlastně exportovat to český know-how ven, to byl výborný nápad. Jo. Myslím si, že to pomohlo, posloužilo to spoustě lidem, nějakou vizibilitu to České republice udělalo. Například já vím, že před těma x lety jsme tam byli v Silicon Valley, tak přijel Schwarzenberg, tehdy jako ministr zahraničí, do CISKA jednat s Chambersem a právě, že Lenka tehdy se ptala, tak co mu máme dát do not, tak on tehdy Schwarzenberg říkal tomu Chambersovi v CISKu, taková zajímavá firma tady, Cognitive Security, kdybyste s ní spolupracovali. A sešel se rok s rokem a nakonec to dopadlo. Jo. Takže já si myslím, jako, že to bylo prima. Pomáhal bych firmám i v jiných fázích, než pouze ve fázi venture kapitálu. Tak bych to shrnul asi. Taková malá spekulace. Do jaké míry tomu zvláštnímu specifickému vztahu mezi CISKO a ČVUT pomohl fakt, že pan Deváty ze své pletu je absolventem ČVUT? Není? Žádná, pouze náhoda. Absolventů ČVUT v Čechách je hodně a ne. Ne. Pan Devác se o té transakci dozvěděl vlastně, já si myslím, po uzavření. Nevěděl o ní dopředu, takže to nehrál žádnou roli. Těch lidí, kteří v CISKu o té transakci věděli, bylo hodně málo a pan Devác mezi nepatřil. Takže prosím, další dotazy i ze zadních částí sálu. Nikdo nemá žádný dotaz? Tak dobře, no. Jestli ještě můžu. Ano. Je to unikátní šance tady takhle s váma povídat. Máte zkušenosti, které nemá mnoho lidí teď s tím vším, s tím biznesem a tak dále.
Bylo by možné nějak sumarizovat vaše zkušenosti, pokud možno písemně, nebo nějakou takovou, tak aby to bylo možné šířit i dál? Bylo by možné se z toho poučit a hledat ponaučení? Bylo by možné na vašich zkušenostech stavět něco dalšího, aby ty omily, kterýma se člověk učí, nebyly tak časté, jako prostě asi by bohužel tě musel procházet? Já si myslím, že nějaká kombinace lidové slovestosti a vyprávění příběhů, možná inspirace, funguje taky. Já sám s tím mít zájem se zeptat něco konkrétnějšího, tak všechno krom ceny vlastně můžu říct, nejsem vázaný na žádný tajemství. Na druhou stranu, že bych sepisoval elaboráty, tomu jsem dalek. Takže já jakoby, mým zájmem opravdu je podpořit kluky, to, který mají zájem něco pro mě zkusit, zkušeností doporučit. Já třeba můžu opravdu mám zkušenosti, tak z toho venture capitalu můžu třeba doporučit, stejně jako Honza může doporučit nějaký investory, můžu říct, co je potřeba dělat jinak, nějaký chyby jsem našel. Takže rád se vám budu věnovat, nic psát asi nebudu. Ano. Já teda jsem moc rád, že to takhle říkáš, protože to je jeden z úkolů e-klubu a většinou se na soutěžích, které každoročně vyhlašujeme nebo každosemestrálně vyhlašujeme, zúčastňuje spoustu kluků, který teda jsou jako v hodně malý nebo v hodně nízký fázi oproti tomu, aby mohli jet do toho plug and play, i když jsme vlastně v prvním ročníku tam jednu skupinu do toho plug and play poslali a tehdy vlastně oni toho pobytu využili nějak úplně jinak, než to, co plug and play nabízelo a vlastně pořád se zabývám tím, jak to udělat, aby se podnítila komunita lidí na ČVUT, kteří by pracovali na startupech, protože startup je jaksi takovou součástí toho univerzitního života, která je u nás významně podceňovaná a ve všech plánech a ve všech rozvojích ČVUT se prakticky nevyskytuje a zejména v poslední době se zvětšuje taková ta rivová vichřice, kdy když někdo řeší něco, co je v průmyslu potřeba, tak to vlastně nepřispívá k jeho ohodnocení, spíše naopak. A to si myslím, že je určitá chyba, protože zejména na těch amerických univerzitách a zejména v Kalifornii, kde to je přesně naopak, všichni chtějí mít startup a pak nakonec, když ten startup neudělají, tak jdou do Cisco nebo do IBM nebo do Google nebo prostě všechny ty firmy tam v tom Silicon Valley jsou vedle sebe. A myslím si, že i od nás 90% studentů neodchází na vědeckou kariéru, ale odchází do průmyslu a tam řeší inženýrské problémy a jenom pár těch studentů se věnuje té vědě, což je v naprostém pořádku, ale není to v souladu s tím, jak se ve škole vyučuje, protože všichni učitelé chtějí dělat ze studentů vědce a neučí je řešit problémy a neučí je psát zprávy, formulovat problémy a systematicky pracovat, což jistě v tom výzkumu je zcela určitě potřeba taky, o tom není pochyb, ale prostě tohle je věc, kterou bychom v e-klubu nějak chtěli do budoucna dělat a získat proto podporu nejen školy, ale zejména průmyslu a tu podporu toho průmyslu si tak říkajíc koupit tím, že budeme produkovat věci, které ten průmysl potřebuje, protože bez toho, že budou výsledky, tak ten průmysl peníze dávat nebude a ten mindset nebo taková ta situace, která je v tomhle státě, je velmi nepříznivě nakloněna tomu, co bychom chtěli dělat, protože vlastně všichni kradou a veřejně se to kritizuje a všechna média jenom podporují tu náladu toho, že se krade a jenom jako zesilují ten fakt toho, že nikdo není čestný a to si myslím, že jako mezi těmi techniky není pravda, protože ve škole, když jsou takto jedna a jedna je pořád dvě a není to jako když někdo prodává auta, kdy vlastně jako neřekne nikdy to dvě, vždycky řekne dvě a půl
A jako já jenom tím chci naznačit, že s tím teď něco musíme dělat, jo? A že vlastně volám na všechny ty studenty, přijďte sem, tamhle sedí Adam, s kterým teď děláme nějaký programy a jistě mi potvrdí, že prostě já s ním pracuji velmi konzervativně, ale máme výsledky. A proto volám všechny, co jste tady, řekněte svým kamarádům, ať sem příště přijdou. Příště tady bude firma Samsung ukazovat jejich hodinky, tak myslím, že na to přijde hodně lidí. Ale řekněte, ať sem přijdou a ať něco dělají. Ať dělají něco trošku, no, můžeš na to reagovat. Já bych se tě zastal v jedné věci, a to je v té publikační vychřici. Já jsem jako taky jsem akademik a vědec a pracoval jsem na University of Southern California, Los Angeles například. A to je špičková škola v oblasti teorie her. To jsou vlastně, tam jsou fakt jako ty nejlepší na světě. A já jsem se ptal, jak tam hodnotí její výsledky, jako jakým způsobem třeba lidi hajrujou, prostě jako, kdo se dostane na takové dobré místo. Tak nikoho nezajímá nikde žádný součet ničeho prostě. Součet ničeho prostě je špatná metrika. Nikdo se nehodnotí podle součtu publikací ani podle součtu citací v té Americe. Nikoho to vlastně nezajímá. Nikoho ani nezajímá počet článků v impaktovaných časopisech. To je zajímavý. Každýho zajímá, co je těch pět nejlepších věcí, které jsi udělal, co jsi dokázal. A teďko vysvětli piece by piece těch pět věcí. Nejlepší jako vyzvaný talk někde, best paper někde, nějaká teda jedna skvělá publikace v nějakým Intelligent Systems, startup, projekt, prostě co si přesně udělal a podle toho si ty špičkové místa obsazujou. Nikde se neobsazují podle nějakého součtu, to je zajímavý. A to mi připomíná, já jsem v pátek byl v komisi nadace Zdeňka Bakaly, který uděluje stipendia studentům středních škol a vysokých škol, kteří se ucházejí o studium zahraničí. Já jsem tady byl úplně překvapený tím, jaká to je kvalita materiálu, že ta generace, která je dneska 20, to jste vlastně vy, tak je vybavená jazykově úplně fantasticky. Ty lidi jsou kreativní, jsou chytrý, ale i tam ta komise těch 10 lidí posuzovala ty uchazeče podle toho, co jste zatím do těch 20 let udělali. Pro jaký NGO jste pracovali. Ale promiň, že tě zadržuju, jo, ale víš, v čem je problém? Problém je, že tyhle ty lidi, tady je Cisco a ještě pár anomálí, ale tyhle ty lidi vystudují ty super univerzity, seznámějí se tam s těma kamarádama a pak nebudou mít se kam vrátit. Já, kdybych mohl napovídat establishmentu, tady administrativě, a třeba ptal se, jestli nějaký peníze se mají dát klukům, kteří vyhrajou eClapad do Plug and Play, tak já bych spíš říkal, já bych mluvil s pár tady lídrama technologického České republice a zeptal bych se jich, když tady prostě budu mít 10 000 dolarů, kam toho kluka můžu poslat? Já bych řekl, pošlete ho na MIT, tam jestli ten správný člověk, co dělá správné věci, a dejte mu 10 000 dolarů, aby mohl u něj 3 měsíce pracovat. Nebo ho pošlete tamhle do firmy Tesla, kde prostě sbírají programátory na programování nějakých nových věcí v Tesle. Ale když ten prostě kluk bude půl roku v Tesle, tak se prostě vrátí a bude mít úplně jinou perspektivu. Aby prostě vybíral per partes opportunity. To jsme se tu kalifornskou Teslu. Kalifornskou že? Teslu, ano. Já jsem si to už... Ty lidi už neznají českou Teslu. Ne, já jsem to jenom tak chtěl jako... A já jsem třeba studoval v Edinburghu a byl jsem financovaný Excalibur Scholarship Scheme, což je stipendium, na který se skládají soukromí firmy v Británii. A ty firmy si pozvou toho uchazeče a ne, že by řekl, že abych to tam, s tím říkou, my jsme s váma strávili den, my vám rozumíme a to je ta správná škola pro vás. Takže já jsem si říkal, já půjdu na Imperial, prostě to se mi bude líbit v Londýně, že jo, kde pak, našli mi Edinburgh a věděli, proč to dělají, protože prostě tam znali toho člověka, který se prostě přesně hodí na můj profil. A já jsem studoval magistra v Edinburghu s tím profesorem, který mi vybrali ty sponzoři, protože znali a rozuměli tomu. A prostě bylo to handpick. A to mi ta hra formovalo, to mi pomohlo. Takže něco podobného bych doporučoval, prostě, když by to měl někde nějaký prachy, tak ať je investor do toho, aby malí kluci z e-klubu mohli jít navštívit nějakou dobu někoho do Ameriky, kdo něco zajímavého dělá. Tam mohli mu koukat. Nemusí to být jenom z e-klubu, že jo? Já si myslím, že prostě bych rád všechny příležitosti nechal otevřené, tak jako sem může vstoupit do soutěže kdokoliv s čímkoliv technickým, že jo? Asi těžko tady budem hodnotit obrazy nebo módu nebo něco takového, ale prostě ČVUT a jim podobné univerzity jsou tady vítáni a
kdokoliv přijde, tak může soutěžit a letos rozšiřujeme ten obor působnosti i pro práce, jako jsou diplomové práce nebo vůbec to, co je v zákoně nazvané školní dílo. To, co studenti teda dělají s tím, že nezaložejí startup, ale s tím, že to budou transferovat do průmyslu. To je tam ta podmínka, aby tam prostě byla formulace taková, jako je v průmyslu, protože tam ten ředitel přijde, nebo nemusí to být ředitel, viceprezident nebo někdo, kdo přijde k tomu inženýrovi a řekne, ten problém je takovej a takovej a tenhle ten člověk to umí formulovat, protože to řekne ve třech větách. A toho, ta práce toho inženýra je to vyřešit. Jo? Ještě jedna věc, Cisco uděluje, ta Cisco tady R&D Česká republika uděluje teďkon cenu za nejlepší diplomku. V tom budžetu v těch 500 tisících eurech jsou peníze na každý rok cena za nejlepší diplomku a bakalářku v oblasti I bakalářku data. A to ještě za tenhle rok? Je to jakoby jeden a jeden kus ročně, takže si myslím, že se bude teda sbírat ty všechny sezóny, kdy se uděluje, a z těch sezón se za rok vybere jeden nejlepší. A na bakalářku mám kandidáta. Děkuji za doporučení. A druhá věc, ještě bych chtěl možná doplnit, když vás tady vidím, pane ambasadore, tak jednu věc bych ještě přece jenom uvedl, čím se liší Amerika od České republiky v podpoře státu na tech transfer. V Čechách se skloňuje Toucher. Toucher je to agentura, která prostě má podporovat tech transfer, ale já jsem laik, já jsem byl řešen pouze jednoho projektu, takže úplně dobře tomu nerozumím, ale mým dojmem je to, že se vlastně primárně sponzorují tech transfer velkých podniků. V Americe je program SBIR, což je program, který sponzoruje primárně malé firmy a startupy, který komercionalizují R&D, dělají R&D, dělají inovativní věci, tak mohou poptat financování tady z toho programu, který zaplatí $150,000 za prvotní studii, kdy se ta malá firma se nemusí s někým partnerovat. To partnerování je smrt. Prostě. Já mám tady šikovnou firmu, kluka, tři kluky, firmu od 10 let, kteří prostě mají nápad a chtějí něco udělat. A já bych získal projekt v Evropské unii nebo v Toucheru, prostě musím vytvořit konsorcium. To konsorcium to je prostě smrt. Tam je taková spousta nalhaných věcí, který vlastně vůbec nejsou o inovace, to je vlastně nalhaný partnerství, který vlastně není pravdivý a je pouze za účelem získání peněz. Ano, a jako tyto konsorcia, když se dávají dohromady, tak se dávají dohromady ne za účelem něco vyřešit nebo něco vymyslet, ale za účelem, jak napsat ten grant, aby jsme dostali peníze. A to už je prostě klíčový problém celý týhle věci. Mění ten ekosystém vlastně toho přijímání té finanční podpory. Mně se lidi v té Americe, že prostě opravdu to je co kus to nápad a má to nějaký fáze, že jo? A firmy jako je Google, jako je Facebook, jako je Amazon, jako je LinkedIn, tady ty velké všechny firmy vznikly tady z toho programu. Takže vlastně největším venture kapitalistou v Americe je americká vláda. Tam je, jako když hovoříš o americké vládě, tak je tam ještě program, který se jmenuje iCorps a to je program, který zřídil, nebo vede to Steve Blank, což je jeden z takových propagátů Lean Startup. A to je program, který je zaměřený na pracovníky univerzit, kteří mají know-how a chtějí ho přenést do průmyslu. A v podstatě celá ta věc je organizována tak, jak celé to rozjel Obama, takže je to prostě řízeno z nejvyšších míst a jsou to vlastně, je to skupina učitelů, kteří přijdou do podniku a nebo na nějaké místo přijedou ti lidi, kteří doteď byli researchery a oni je učí, jak vlastně ten biznis udělat. To, co tady Michal povídal, tak o tom jim tam říkají ještě z trošku jiného aspektu, protože tady u tebe nebyl ten aspekt těch zákazníků tak fortifikovaný, jako to v tom startupu je, protože startup je de facto organizace, která hledá rovnováhu mezi zákazníkem a produktem, který si myslí, že umí vyrobit. Jo, a teď se musí jako dělat ten matching a musí se prostě hejbat s tím produktem nebo hejbat s těma zákazníkama, aby to se cvaklo. A tohle to je všecko, co se tam učí, ale takhle se to řekne velmi jednoduše, ale udělat to prakticky je mnohem těžší a učit se to teoreticky je taky těžký. Prostě jako člověk se nenaučí hrát na piano tím, že si o tom čte. Ale ta paní redaktorka, co považuji... Prosím?
Já můžu, jo? OK, tak jo. Která se mě ptala, jaký bylo vlastně naše nejtěžší rozhodování, moje a Martinovo, když jsme ten biznes dělali. A co vlastně byl ten, kde byl ten úspěch? A my jsme dělali vlastně tu analýzu, jestli budeme otáčet tím produktem, abychom chytili toho zákazníka, jestli prostě budeme investovat naší kreativitu a náš čas a peníze investorů do toho, abychom tohleto dokázali, a nebo jestli si vlastně uvědomíme, že na to nemáme a půjdeme dělat tu technologii. My jsme vlastně, pak jsme váhali, my jsme toho VPCS vyhodili, to prostě to byly bezesný noci, my jsme se prostě řekli s Martinem, buď to tam, anebo tam, jo. A pak jsme to řekli, vyhodíme ho a všechny prachy napravdu do technologie a uvidíme, kam to dojede. Jo. A to dojelo malém do bankrotu, vlastně v podstatě, kdybychom... Jako... Ten bankrot, to je vlastně ta záchrana, protože tam člověk už cítí tu propast, ano. A tam začne ještě akcelerovat. To je, jak ty koně před tím cílem musí zvyšovat tu rychlost. A to je tak u mnoha firem. A buď to prostě spadnou do té propasti, anebo jsou slavní tak jako vy. A k tomu gratuluju. A nejvíc jsem rád, že vlastně jste to udělali v tom high-techu. Že to nejsou kupecký počty, ale že to je ta vysoká matematika, to je to fascinující. Jo? Takže moc děkujeme, já myslím, že to bylo vynikající začátek a doufám, že i v regionech, které nás poslouchají, byli spokojeni a že kdo neměl čas, takže si to poslechne na YouTube. Takže ještě jednou děkuju a všechny bych vás chtěl, jak už jsem řekl, pozvat na příští týden, kdy tady bude zástupce firmy Samsung a přinese jeden z výrobků budoucnosti Samsung hodinky, který je velmi kontroverzní, tak přijďte a dávejte mu nevybíravé dotazy, to studenti dokážou. A myslím si, že přinese i Note 3, který byl teprve teď někdy, myslím, že tento týden, nebo dokonce snad až příští týden bude uvolněn, takže uvidíte všechno to poslední. A poslední věc, kterou řeknu, tak budeme tam křtít program Kosík. Kdo ještě nemá Kosík a má Android telefon, tak si to nainstalujte, je to na Play Marketu a my vám tam příští týden ukážeme ještě. Je to teda na přístup do KOSu, to jsem vlastně neřekl, že jo, KOS, to všichni vědí, kdo jsou na ČVUT, co to je za věc, tak na tom telefonu je to veselější. A tak zkuste schválně a budu se na vás těšit příští týden. Takže děkuju a dejte si kafe nebo housky, nebo co tam je.